Prosím vás, odnocení celého zápasu. Tak první poločas si myslím, že herně nebyl až tak špatný, že jsme vlastně udělali vlastníma chybama, jsme se dostali do nesnází a pak i z toho pramenili ty góly, takže navíc šance jsme měli a myslím, že soupeř ze hry neměl nějak ani jednu šanci, že by si vytvořil, že by nás nějak přečísil, takže spíš po našich vlastních chybách a pak jsme se vrátili druhý poločas do remizového stavu 2-2 a pak škoda, opět po vlastní chybě jsme inkasovali a pak ještě myslím, že to krásně trefil na 4-2, ale je to příprava, samozřejmě každý zápas chceme vyhrát, ale i v té únavě, které v nohách máme, si myslím, že jsme odvedli maximum, co bylo v našich silách a v sobotu nás čeká další zápas, takže tam to můžeme napravit výsledkově. Tak ať se daří, Míšo, a děkuju, čau. Díky. Petře, ahoj. Ahoj. Je za námi slovenský mistr, jak bys zhodnotil tento zápas? Tak bohužel jsme prohráli, v první půli jsme nehráli dostatečně přesně, rychle a soupeř dal dva góly po našich hrubkách, rozehrál se a měli jsme nějaké šance, 2-3, bohužel jsme nedali a do druhé půle jsme stoupili velmi dobře, měli jsme asi 25 minut pasáž, když jsme hráli vážně dobře, dali jsme dva góly a pak zase soupeř přebral otěže zápasu, byl lepší a dal dva góly. Tak se děkuji a nejbližší zápas nás čeká? Nejbližší zápas nás čeká v Mijavě s Trenčínem. Kolik hodin? 19:00 sobota. Perfektní servis, děkuji, ať se daří, čau. Taky, díky.